Takže gentlemen lidi, já jsem Angorák a vítám vás u druhého dílu Farming Simulatoru 2017. Dneska se tady vrhneme na pokračování kultivace pole. Tak, tady zadáme úkol Fachmanovi. No, dneska máme dokonce i Fachmana, ne Fachmanku jako posledně. Vyskočíme do Proximy, zajdeme prodat tu pšenici. Opět na sýpku. Myslím, že to byla sýpka. Ne, bylo to ve skladu zeleniny. Neříkám to blbě. I když teda můžeme se přesvědčit, že je stále nejlepší výkup ve skladu zeleniny. A je to tak. Takže jedeme do toho skladu zeleniny. A dnešním dílem bych se chtěl tak jako lehounce podívat na lesní hospodářství. Takže si vezmeme půjčku. A koupíme traktor, který budeme mít do lesa. Už ho mám i vybraný, připravoval jsem se na tenhle díl. A já doufám, že to půjde dobře, že nebudou nějaký problémy v lese. Poněvadž tady na Sosnovce, tak vlastně je tady les. Jak teďkom projíždíme, tak tam, tady vpravo. A pak je les ještě tady dole vlevo uprostřed mapy. Vlastně nad zahradnictvím. Jinak tady lesy nejsou. Jsou tady tak maximálně ty malý lesíčky nebo takhle pár stromů. Takže si tady najdeme někde nějaký pěkný místečko, kde budeme těžit stromy. Fajně kácet. My už tady budeme. U skladu zeleninky. Fajně, podíváme se, nic tam nejede. Tak jedeme my. No. Prodáme teď pšenici. Doufám, že za to bude zase aspoň tak těch 5000, i když to asi nebude. Bude hodně slabý, protože skoro žádnou pšenici nevezem. Tak, fajně. Vysypeme to. 3500 jsme dostali, no. Čekal jsem víc, chtěl jsem víc samozřejmě, ale s tím už asi nic nenaděláme, není dobrý jezdit po tom pangeitu. Tak. A to takhle pěkně krouhneme. A to krouhneme, tam se jenom mrknem, jede tam auto, takže jedem v tomhle pruhu. Tak, už je za náma, takže se zařadíme. A tady to krouhneme na hulváta před něma. Protože stejně jedeme rychlejc. Tak, jsem pilot jak nikdo. No, dojedeme domů. A budeme nějak pokračovat. Respektive, já si zajedu půjčit. Nejbližší bankomat. Jepa, máme nejbližší bankomat. Tamhle se kupují zvířata. U obchodu bankomat není, on je tamhle dole ve městě. Takže my dojedeme domů, odepneme vlečku. A teďkom jsem klepl do mikrofonu. A pak fajně pojedeme dolů do města k teplárně. Kde zakoupíme, respektive vememe si půjčku, pak zakoupíme ten nový traktor do lesa a potom nejspíš budeme muset udělat nějakou misi na nějakým políčku tady u nás ve okolí, nejspíš na 23, aby jsme měli peníze na vyvážečku, protože samozřejmě lesácký traktor bez vyvážečky je nám celkem k prdu. Tak, nic tam nejde. Takže dojedeme domů. Tak, tady to odepneme. Takhle. Tady nám Fachman furt fachmaní.
A my svištíme dál. Tady bude akorát na té 23 mise na sklízení toho obilí. Takže to nám půjde fajně. Nebo možná zkusíme jiný pole, nějakou orbu. Třeba zrovna tu 25 bych mohl zkusit. Tam je zase ta řetkev olejná. Bo aspoň to tak odsaď vypadá. Takže to by mohla být orba. Uvidíme. Nebo tady sklizeň. Ale zase čím menší pole, tím sice to bude rychlejc, ale zase je za to méně peněz. To není úplně dobře. Já potřebuju co nejvíc peněz. Možná bych nemusel jezdit tím protisměrem. Takhle. Jedeme s traktůrkem a budeme blikat jako vánoční stromeček, přece jen je před Vánocema. Já teďka přemýšlím, kde Hergot byl ten bankomat, já jsem určitě jel na druhou stranu. Počkat. Já jsem opravdu trubka. Já jedu celou dobu na druhou stranu, hlavně že tady blikám jako vánoční stromeček. A přitom jedu na druhou stranu. Jedemane. No nic, já udělám krátkej timelapse, kde tam dojedu. Takže jsme tady. Tak, pěkně sem najedeme na chodník. Zajdeme tady do bankomatu. A takhle krásně si půjčíme. Máme dluh 200 tisíc. Protože prostě můžem. Tak, naskočíme do traktoru. Kouknem do zrcátek, takže tam nic nejde. Nebudeme znovu jezdit už na pangejty. Svištíme dom. No a já si myslím, že zase můžu zrychlit tu cestu. Protože tady se neděje nic záživného. Takže jsme doma a my tady krásně takhle uklidíme Proximku. No, Fortera nám tam lemaká a my si jdeme koupit ten traktor do lesa. Přemýšlel jsem dlouho, který koupit. A nakonec jsem se rozhodl tady pro toho novýho Valtru, protože v minulým farmingu jsme vlastně tohohle sejma Fortis měli. Do dražších bych už zase nešel. Tohle Simofortis jsme měli. Takže bych to viděl na toho Valtru. Pěkně modro-bílý kombinaci, takhle jak je. Každopádně upevnění čelní na kláčce si zapneme. Nastavení motoru dáme ten nejsilnější, co má příplatek 20 000. Ale 145 koní a 185 koní je celkem fajný rozdíl. A kola tam samozřejmě dáme široký, protože je to do lesa. Barvy necháme takhle, protože takhle se mi to líbí ten traktor. Zakoupíme ho za krásných 140 tisíc. A teďkom ještě samozřejmě k němu nakladač. Tady mezi těma dvouma jsem to nepochopil, protože tady píšou jenom, že tohle je na Štejera a tohle je na Fenda, Vario. Což ho teďko máme koupenýho, ale kdybych koupil tenhle, tak k němu doma jde připojit. Jo. Akorát, že tenhle je dražší, je takový mohutnější. Silnější, tak koupíme ten lepší a koupíme ho v modrý, ale jako nevím, jak chytit ten odstín, tak asi koupíme takovejhle,
Nebo bílej, že bychom ho koupili. Koupíme bílej, ať nám to ladí ke kolům. Ano. A ještě si tady koupíme vidlici na klády. Nebo klasickou lžíci. Toť otázka. Asi koupíme vidlici na klády, to je takový logičtější. Logičtější, tady necháme černou. To je takový logičtější mít vidlici naklady na lesáckém traktoru. A zbylo nám 31 tisíc. S tím, že my, když se tady podíváme, tak musíme ještě koupit motorovku za tisícovku, což samozřejmě koupíme Štyla, protože jsou podle mě nejlepší motorovky. A hodili by se nám tady vyvážečka, je tu, za 54 tisíc. Dívám se, jak jsou drahý ty poncečkový věci. Každopádně my nemáme 24 tisíc, což znamená, že my si teďkom tady prohlídneme náš traktor. Pěkný Valtra, pěkný. Pěkně mu blikají majáčiky, to je jasné. Tak, přední pracáky, klasický světla, zadní pracáky. A teď svítíme jako vánoční stromeček. No, my si na něj připneme tady krásně náš bílej nakladač, což je trochu dementní, ale jak jsem říkal, aspoň nám to ladí k diskům. Bílej interiér, bílý disky. Dokonce na střeše stěrač, bílý nakladač a černý prst. Ten možná časem vyměníme za modrej, si teď tak říkám, no, ale to si musím zjistit, jaký k tomu ladí. Zadu máme fajně diodový blinkry, hodně pěkný. No a my zatím tady takhle ten Valtra necháme. Skočíme si do Proximy. A tamhle už nám ten blázen dodělává to pole. A my si zajdeme tady na to pole vedle vydělat nějaký ty peňauze tím, že to tady pomůžeme našemu kolegovi vymlátit a sklidit. Přičemž vám tady vysvětlím jeden takový bug nebo chybu hry. A to je speed glitch. Nebo jak to pomenovat. Máme 44,04 minuty na to, aby jsme to posekli. S tím, že teď se nám načte mise. Dostaneme toho kejsa. Toho samozřejmě rozložíme. Není to největší kombajn, ale je to druhý největší kombajn ve Farmingu 17. No a my samozřejmě si teď musíme připnout lištu, což to dělá docela blbě s tím dlouhým tykadlem. Tak. No tak. Pane lišta, proč nejdete připnout? A už. Tak. Máme připnutou lištu. Teďko my musíme ještě složit takhle kolečka na liště. Tak, výborně. A teďkom pustíme řezání. A buď to můžeme jít normálně dvojitým Včkem a takhle krásně mlátit, přičemž tamhle za časem, kolik nám zbývá na sklizeň, tak se nám ukazuje maličkej zelený ukazatel. Až to bude celý zelený to kolečko, tak splníme misi. Ale já můžu dát trojku, aby ten kombajn jel na maximální rychlost tempomatem. A když podržím dvojku, tak ten kombajn, jakože na zvýšení rychlosti tempomatu, tak ten kombajn se glitchne a chvíli tam bude blikat 10 a po určitý době, tak se ten kombajn rozjede na maximální rychlost. Pokud teda zrovna to pole nebude drncat.
Tady to pole je zrovna blbý v tom, že málo kdy se tomu kombajnu chce se rozjíždět takhle, tímhle směrem, protože je to, jo vidíte, ale už jedeme rychle, protože je to proti kopečku a ta rychlost mu strašně kolísá, ale už mládím prostě mnohem rychleji, než je těch původních 10, jo. To je úplně nejvíc, prostě glitch. A tím, jak my to vlastně takhle vymlátíme rychleji, mnohem, tak tím i dostaneme víc peněz, protože máme větší časový bonus. Jinak teda v misi si nejde nečekaně najmout pracovníka, musíte to odřídit sami. Ale na druhou stranu to už by bylo až moc velký ulehčení. Kdyby to vlastně za vás odřídil autopilot. No jinak takhle jede bez toho speed glitche. A teďkom jsem zmáčkl dvojku, takže jedu na speed glitchy. Ale jenom ještě bych měl asi říct, je to vlastně E s háčkem, jo, není to dvojka. Já říkám dvojku, protože to jsou jakoby na tempomat 1, 2, 3, ale ono to ve skutečnosti je plus E s háčkem a š. Eš. No před náma přes silnicu vidíme krásně pole s řepkou, neboli žlutým morem. Proč z toho vystupuju? To jsem trošku teďkom nepobral, proč jsem z toho vystoupil. Nevadí. Tak a samozřejmě zase zapneme tempomat a speed glitch. Tady vidíte, jak funguje speed glitch v praxi. Když máte dobrý pole, tak prostě si mlátíte těch 26-27, když vám to nedrncá. Úplně v pohodě. Žádný stres. Tak. A jo. A takhle z tohohle směru to pole takhle jde normálně přejíždět. Myslím si, že by bylo ještě výhodnější, kdybych to jezdil jakože bez mlácení s vypnutou řezačkou těch 27 nahoru a pak zase 27 dolů mlátil. Ale to už by bylo asi až moc. Každopádně já už to teďkom nebudu zdržovat a užijte si timelapse toho, jak já tady využívám chyby hry pro urychlení mise. A mimochodem nemusíte se bát, že ty vynechávky, co neposeču, tam zůstanou, protože to pole nikdy celý nedosečete. Něco tam zbyde a už vám ta mise vyskočí, vypadne a dá vám to peníze, jo, takže je to úplně jedno, jaký pizdy tady vynecháváte. Prostě ta hra si s tím poradí. Jinak vidíte, že teď jsem zatočil a glitch se rozbil. A jedu zase pomalu. Nic, takže já vám zapnu ten timelapse. Se blížíme do finiše. Už to bude. Pojď. Oh, a je to.
Výborně, vydělali jsme si 31 tisíc. Nějaký drobný. To je fajné. A... jinak vidíte, že na tom poli všechno zmizelo. No. Já dojedu s Proximou domů. Takže teďkom byl střih. Jenom jsem dojel s Forterou tady pod přístřešek. Ale my teďkom zakoupíme vyvážečku dřeva. Na dřevo. A zakoupíme mu za 54 tisíc. Takhle fajně. A teď můžeme se leskočit do našeho Valtra. A připojit si. No tak, pojď. Připoj se. Výtečně. Já se podívám, kolik máme nahráno. Takže mám natočeno nějakých 33 minut, budou tam ty timelapsy, takže to bude o maličko kratší, ale myslím si, že už to pro tenhle díl stačí. Takže já vám děkuji za každý like, odběr, komentář, sdílení, budu za to velmi rád. Pokud se vám tento díl nelíbil, klidně dejte dislike, mě to žíly trhat nebude. Určitě se můžete těšit na další díly, v příštím dílu už se vrhneme na to dřevo. Těžbu, vyvážení, prodej. Napište mi do komentářů, jak se vám líbí můj traktůrek do lesa a jo, mějte se krásně. A kedluben.